Ahoj děti, na straně nadepsané šest prázdná hvězdička pokračujeme třetím cvičením. Otevírám, vyčtete zadání, to už na této stránce bylo, takže to je jednoduché, co tam je napsáno pomocí piktogramů. Počítej a piš. Tak, co tady máme? Takové delší příklady. Jo, to bychom u toho mohli uvažovat jako v předešlém cvičení u těch autobusů. Tak koukejte. Jede autobus a jsou tam dva cestující. Přijel do zastávky a žádný cestující nepřistoupil. Takže dvě a nula rovná se dvě. Takže autobus se zase rozjel a na další zastávce přistoupil jeden cestující. Dvě a jedna rovná se tři. Tak další autobus rozjíždíme, máme tam tři cestující, přidáme na další zastávce, nebo ne, přidáme, ale přistoupil jeden, tři a jedna rovná se čtyři, já si to tady raději takhle maličky napíšu a jedeme dál do další zastávky, je tady znaménko plus, takže nám přistupují čtyři a dvě rovná se šest. Tak, dvě a jedna rovná se tři a dvě na další zastávce a další dva cestující a teďka prázdný autobus, dva lidi tam přistoupili a ještě tři lidi tam přistoupili. Takže dvě a tři rovná se pět. Tak, to jste si představovali autobus a já vám teďka tady ukážu, že vy si to můžete počítat i na číselné ose. Koukejte se. Dvě, takže si podívám na dvojku, tam si dám prst a nula. Takže zůstávám na té dvojce, protože jsem nic nepřidal. A jedna, přidávám, jdu více doprava, zvětšují dvě a jedna rovná se tři. Další příklad, tři, Přidávám 1, 2, 5 a potom 0, takže zůstávám na 5. Další příklad. 1 a přidám 4, takže doprava 1, 2, 3. 4 skoky, 1 tak, takže jsem přidal 4, takže jsem na pětce a ještě 1 rovná se 6. Tak ještě jeden příklad. 4, a 1 a nula rovná se 5. Tak to je ukázka, jak můžete počítat i na číselné ose. A já si myslím, že byste se nyní mohli do toho cvičení pustit samostatně. Dodělejte druhý a třetí sloupeček. Tak přerušte video a potom se za chvíli, až to budete mít hotové, zase sejdeme. bezvadný. Tak jdeme počítat. 4 a 1 rovná se 5 a 0 rovná se 5. Tak a vy si to můžete udělat na té číselné ose a já vám tady ještě nabídnu. Dopočítadlo 4 a 1 a 0, čili nic nepřidám. Matý se ukazuje jasně 5. Tak jedeme dál. 1 a 4 rovná se 5 a 1 rovná se 6. Skontrolujeme na dopočítadle. 1 a k tomu 4. Ano, jsme na 5 a 1, 6. Matýsek zavře a ukazuje na 6. Takže fajn, to máme také dobře. Další příklad. 2 a 1 rovná se 3 a 3, 6. Na dopočítadle. 2 a jedna, a tři, Matýsku. Ukaž nám to, výborně, šest. No, a poslední, dvě, a tři, rovná se pět. A nula, rovná se pět, tak to si myslím, že. Ale jo, ukážeme si to na tom dopočítadle. Dvě, a tři, rovná se pět. Tak. No, a třetí sloupeček už mi jenom diktujte, jo, výsledky. Tak prosím. Dvě, a dvě, a1 rovná se slyším 5. 3 a 2 a 1 rovná se 6. 1 a 3 a 2 aha 6 3 a 2 a 0 5. Dobře. Tak teď se podíváme na to řešení. První sloupeček, kontrola, druhý sloupeček, ten jsme dělali podle dopočítadla, to jsme zkontrolovali už předem a teďka ty výsledky bezva. Fajn! Tak tohle už byly trošku náročnější příklady. Zvládli jste to? Perfektní, gratulace!